Vážení přátelé, vítám vás ve sponu Páně církve Československé Rusické v Brně v Řečkovicích. Takto či nějak podobně vždy začínáme koncerty, které se konají v době adventní či v době vánoční. My jsme se před rokem zhruba v tuto dobu loučili. Nikoho z nás napadlo, jaký ten rok 2021 bude. No a jak se ukázalo, byl takový, že jsme si museli mnohé věci odříci. Mnohé věci, které jsme považovali za důležité, tak se nyní jeví, že jsou nepodstatné. Sbor Páně Církve Československé Rusické v Řečkovicích je i místem, kde se snažíme zprostředkovat kvalitní umělecké počiny, jejíž tvůrci a jejíž interpreti svým talentem svědčí o Hospodinu. A ne jednou jste zde například mohli slyšet žálm 117. Chvalte Hospodina všechny národy, všichni lidé, chvalte ho zpěvem, neboť nad námi mohutně klene se jeho milosrdenství. Hospodinova věrnost je věčná. Haleluja. Ano, i v této době, která pro mnoha z nás je velmi těžká, a my nemůžeme uspořádat vánoční nebo adventní koncert, tak i v této době, kdy mnozí z nás jsou v ohrožení života, mnozí z nás jsou vrčení do nejistoty, jaká bude doba budoucí, jejich existenční, mají existenční starosti, tak i v této chvíli je s námi Hospodin a je věrný. Tento rok jsme měli naplánovaný koncert se skupinou Only His a měl to být koncert velikonoční. Přišla pandemie. Takže jsme ho přeložili na listopad a velmi jsme se na tuto skupinu, kapelu, těšili, protože jsou to mladí a velmi sympatičtí lidé. No a dopadli jsme stejně. Opět přišla pandemie druhá vlna, nebo či kolikátá. No a my jsme byli postaveni před otázku, máme vše zrušit. A potom jsme si řekli, že mnozí z vás jste uzavření ve svých domovech, domácnostech, že nemůžete chodit ven tak, jak byste chtěli a tam, kam byste chtěli. Mnohým z vás chybí například umění, jako je divadlo, nebo výstavy, koncerty. Mnozí z vás jste v izolaci, domovech pro seniory. A tak jsme požádali skupinu Only His, jestli by nebyli tak hodní a neuspořádali koncert, který by nahráli a my bychom ho mohli potom pustit na internetu, na YouTube a vy, co jste v domovech, tak aby tento koncert mohl být puštěn i vám v domovech pro seniory. Byl jsem moc rád, že nám tito mladí lidé vyšli vstříc. A já vám přeji, aby jejich umění vás oslovilo, pohladilo takzvaně po duši, aby vám udělalo radost. Právě v tuto dobu, v dobu
adventní, dobu předvánoční, anebo v době, kdy si tento koncert pustíte. A přeji vám, všem, kteří tento koncert teďka shlédnete, aby vás doprovázela slova z písma, z epištoly Filipským, kde píše apoštol Pavel. Netrapte se žádnou starostí, ale v každé modlitbě a prosbě děkujte a předkládejte své žádosti Bohu. Pokoj Boží, převyšující každé pomýšlení, bude střežit vaše srdce i mysl Kristu Ježíši. Takže já nedokážu vám popřát nic lepšího do dalších dnů. Byť nás nepochybně čekají ještě různé těžké zkoušky. Ale jsem přesvědčen, že i těmito zkouškami jsme schopni projít, když budeme mít v sobě Pána Ježíše Krista a budeme dostávat jeho pokoj, jeho lásku a naději, kterou on nám všem dává. Takže vaši přátelé, přátelé, přeji vám pěkný zážitek u následujícího koncertu. Krásný den, milí diváci. Jsme rádi, že alespoň touhle formou vám můžeme zpříjemnit tyto ne zrovna lehké chvíle. Doufáme, že spolu s námi strávíte čas plný nadějí, radosti a hlavně pohody. Píseň Kdo dává, žije. Kdo dává, žije. Kdo nechává si dar, jenž mu byl dán mrtvý. Když umím nakládat se svými dary, když se to naučím dřív, než budu starý. I z pramene, co k nám vzor stéká, stává se za pár chvilek řeka. Řeka, co je tu nejen pro člověka. Kdo dává, žije. Kdo nechává si dar, jenž mu byl dán mrtvý. Kéž umím nakládat se svými dary, kéž se to naučím dřív, než budu starý. I ze semene, co nikdo neseje, může být strom ten, který v lese je, a z jeho dřeva oheň, co lidi v zimě hřeje. Kdo dá? Nechává si dar, jenž mu byl dán mrtvý je. Kéž umím nakládat se svými dary, kéž se to naučím dřív, než budu starý. Jak malý princ, co je díky kvíze věčný, já chci být pro vás, jak říká, užitečný. Kdo dává, žije. Kdo nechává si dar, jenž mu byl dán mrtvý je. Kéž umím nakládat se svými dary, kéž se to naučím dřív, než budu starý. Kdo dává, kdo nechává si dar, jenž mu byl dán mrtvý je. Kéž umí nakládat se svými dary,
kéž se to naučím dřív, než budu starý. Dodává. Další píseň se jmenuje Jsem tu s tebou. Je o tom, že nikdy nejsme sami. A to si myslím, že v téhle době je velice důležité. Prosím, nezapomínejme na to. Myslíš, že tě někdy nehlídám, že jsi sama v problémech svých. Pomocnou ruku já ti dám, zas na tvář vrátí se smích. Jsem tu s tebou a pro tebe jsem. Volám, ale neslyšíš. Jsem tu s tebou a pro tebe tu jsem. I pro tebe já snášel kříž. Snad ucítíš teď dotek můj a ke mně vrátíš se zas. To zahoď smutek svůj, já vím, chce to čas. Jsem tu s tebou a pro tebe tu jsem. Volám, ale neslyšíš. Jsem tu s tebou a pro tebe tu jsem. Tebe já snášel kříž. Jsi tu se mnou a pro mě tady jsem. Voláš, ale neslyším. Jsi tu se mnou a pro mě tady seš. I pro mě jsi tu snášel kříž. Jsem tu tebou, a pro tebe ty seš. Voláš, ale neslyšíš. Jsem tu s tebou a pro tebe ty seš. I pro mě jsi ty snášel kříž. Jak možná někteří z vás víte, tak jsme měli mít u vás koncert a vždycky míváme. Ale bohužel člověk míní, Pán Bůh mění. A tak se jmenuje i naši další píseň. I tahle doba nevíme, kdy skončí a my věříme, že Pán Bůh to má všechno ve svých rukou. Jen si řekni, chtěl bych si žít jak snop. Pak si řekni, jak asi dopad, job. Měl prachy, žil si ve vilce, však o všechno jmění přišel chudák ve chvilce. Jen si řekni, chtěl bych mít vlastní loď. Jak dopad Noé a s ním jeho choť.
co natáhli plachty, Pán Bůh jim seslal živočichy do jachty. Člověk míní, Pán Bůh mění, hold už je to tak, neklop zrak, nejsi na to sám. Člověk míní, Pán Bůh mění, hold už je to tak, neklop zrak, nejsi na to sám. Řekni, chtěl bych mít vlastní sad, v stínech stromů jen tak odpočívat. A pak jablko ochutnáš a do zahrady rajské se nepodíváš. Jen si řekni, chtěl bych mít spoustu žen, střídat 3-4 za jediný den. Cože? No jo. Však jak dopadla Sodoma, co padla, tak už tam lidi nesodoma. Člověk míní, Pán Bůh mění, hold už je to tak, neklop zrak, nejsi na to sám. Člověk míní, Pán Bůh mění, hold už je to tak, neklop zrak, zrak, nejsi na to sám. Člověk míní, Pán Bůh mění, hold už je to tak, neklop zrak, nejsi na to Další píseň vznikla v té jarní vlně koronaviru. Jmenuje se Doba hloubavá a byla vytvořena z příspěvků na sociální síti Facebook, kdy nám lidé psali, co právě v téhle době prožívají, jak se vlastně cítí a co dobrého a pozitivního jim přinesla tahle doba. Ano, ano. No to totiž bylo v rámci soutěže, kdy mohli vyhrát naše CDčko Leď. A pokud je nemáte, tak si určitě kupte. A teď už Doba hloubavá. Někdo považuje svůj dům za žalář, já z něho mám domácí kancelář. Už do kanclu svým autem nelétám, jenom sejdu schody a jsem tam. Stejně jako všichni žáci v okolí, jsem ráda, že nemusím do školy. Je příjemnější se psem procházka, než je na seminář docházka. Je fajn, že zas vím, že si s lidmi rozumím, že všichni jsou na hlavu, je zbytečná obava, vždyť zdá se, že na zem přišla první doba hloubavá. Nikdo z obyvatel země netuší, jak změnilo se zdejší ovzduší. Dík za to našemu Pánu Bohu, máme bez letadel oblohu. Přiznám, že jsem v téhle době akorát, já začal po večerech dosti žrát. Až mi pěkný zas budem hubení, budou hubení pak studení. Je fajn, že zas vím, že si s lidmi rozumím, že všichni jsou na hlavu, je zbytečná obava, vždy zdá se, že na zem přišla první doba hloubavá. Myslím, že za tuhle dobu je ráda,
i u domečku naše zahrada. Už ví to zase celá naše ves, že je to zahrada, ne prales. A dík roušce, kterou už umím ušít, já nemusím se ráno nalíčit. Tím objevuji své skryté vlohy a pak skrývám chlupaté nohy. Je fajn, že zas vím, že si s lidmi rozumím, že všichni jsou na hlavu, je zbytečná obava, vždyť zdá se, že na zem přišla první doba hloubavá. A já dneska s jistotou už dobře vím, že brzo svou diplomku dokončím. A před všemi pak budu za mistra umění, já budu magistra. Zjistil jsem, je dobré mít i chvilku klid a na moment se taky zastavit. Tím zjistím pak, na čem chci postavit život svůj a jak chci dál žít. Je fajn, že zas vím, že si s lidmi rozumím, že všichni jsou na hlavu, je zbytečná obava, vždyť zdá se, že na zem přišla první doba. Je fajn, že zas vím, že si s lidmi rozumím, že všichni jsou na hlavu, je zbytečná obava, vždyť zdá se, že na zem přišla první doba hloubavá. Další píseň se jmenuje Hodinu a den. A dále pokračuje Hodinu a den nikdo nezná, jen sám Bůh. A já si myslím, že k tomu už není co dodat. Takže píseň Hodinu a den. Ano, ano. My musíme teď omluvit naši klavíristku, ne, poněkud větší. Ona už hraje za dva dneska. Takže už sedí, už je skoro i připravená. Ještě hledá noty. Ještě hledá noty, ale... To je u nás normální v kapele. Kdo nás znáte, a věřím, že spousta z vás nás zná, tak víte, jak to máme s notama. Tak Katko, už máš noty? Říká, že náš klavírista Tomo jí je někam dal. To tak většinou bývá. On v tom má pořád takový nepořádek. A já bych vám jenom chtěla říct, že možná si na nás vzpomínáte. Já s mým manželem Jirkou jsme u vás nedávno měli koncert, který se jmenoval My dva a čas. A je nám velice líto, že bohužel nemůžeme mít u vás i vánoční koncert, třeba s touhle kapelou Only His. Ale věříme, že tak třeba na jaře nebo v létě opravdu učiníme a že ten koncert se uskuteční. Tak můžeme. Dávat zdarma lidem, aby šťastnější měli den. A z malých věcí všedních dnů tvořit krásu kolem. Chci říct, mám tě ráda, spoustě lidí, tak málo jim říkám, že můj život je krásný právě proto, že je mám. Hodinu a den nikdo nezná, sám Bůh je. Hodinu a den nikdo nezná, sám Bůh je. Den ani hodinu neznáš, žij svůj sen. Chci vidět v každém především to dobré a zapomínat na to zlé. Naučit se kolikrát dávat šance nové.
chci být zodpovědným člověkem, co však přijímá milost tvou. Chci rozeznávat pravdu, lež a jít cestou dobrou. Chci být součástí tvých velkých dějin svým malým životem a dotýkat se hvězd ne slávou, ale srdcem. Hodinu a den nikdo nezná sám můj. Hodinu a den, hodinu a den. Den ani hodinu neznáš, buď připraven. Hodinu a den, hodinu a den. Hodinu a den nikdo nezná sám můj. Hodinu a den, hodinu a den. Den ani hodinu neznáš, jsi připraven. Hodinu a den. Další píseň se jmenuje V podstatě Bůh. A já si myslím, že Bůh je v našich životech, ani možná o tom nikdy nevíme. A určitě se ptáte, kde vlastně jsme, kde to natáčíme a jak se to vlastně všechno stalo. Můžu vám říct, že váš pan farář Vratislav Marša nás poprosil, abychom se nějakým způsobem sešli a natočili tenhle online koncert. Takže všechno, co se tady stane, je opravdu reálné. Sami asi slyšíte a vidíte. Ale já bych chtěla říct, že tenhle koncert by se neuskutečnil bez těch lidí, kteří sedí za těma kamerama, za těma světlama. A my jim za to moc děkujeme, protože oni jsou teďka takoví naši andělé. A díky Bohu, že je známe. V podstatě to byl Bůh a on božství sám se vzdal. Člověkem smrtelným se stal. Úkol přijal otroků. Jako člověk se ponížil. Podstoupil smrt, smrt na kříži, smrt na kříži. Proto Bůh ho vyvýšil nad každé jméno na zemi, ať se v úctě před Ježíšem všichni živí sklánějí. Proto Bůh ho vyvýšil nad každé jméno na zemi, před Ježíšem všichni živí sklánějí. Na nebi, na zemi, pod zemí, na nebi, na zemi, pod zemí. Ježíš Kristus je Pán. V podstatě to byl osud země v rukou má. Od Boha vyšel a k Bohu odchází. To vše ví a to teď odkládá. Otrok plátno v rukou má. Špínu s nohou omývá. Srdce omývá. Proto Bůh ho vyvýšil nad každé jméno na zemi, ať se v půlce před Ježíšem všichni živí sklání. Proto Bůh ho vyvýšil nad každé jméno na zemi, ať se v půlce před Ježíšem všichni živí sklání. Na nebi, na zemi, pod zemí. Ježíš Kristus je Pán.
V rámci každého našeho koncertu jsem demokraticky vybrán, abych měl zamyšlení. A letos tomu není jinak. A v tom svém letošním zamyšlení se asi nevyhnu tomu slovu, které naplňuje už od března všechny noviny a celý internet. Tím slovem je samozřejmě koronavirus. A dalším takovým slovem, které se používá víc než kdy dřív, je slůvko strach. Dovolte mi hned na začátek zmínit několik novinových titulků. Ve strachu z koronaviru si libujeme. Strach z koronaviru je normální. Sílí strach z toho, co koronavirus způsobuje ve společnosti. Strach se může šířit rychleji než virus. Na takováto tvrzení jsme si museli za poslední dobu zvyknout. A pak jsem si našel, co o strachu říkají různé citáty. Seneca o strachu řekl: statečnost míří ke hvězdám, strach ke smrti. Friedrich Nietzsche poznamenal: strach lže a ty mu věříš. A do trojice všeho dobrého si dovolím citovat českého herce Jana Třísku: nikdy nedovol, aby strach rozhodoval o tvé budoucnosti. A co o strachu říká Návod návodů, tedy Bible? V příslovích v 29. kapitole ve 25. verši se píše: strach z lidí člověka nakonec ochromí. Kdo doufá v Hospodina, však žije v bezpečí. V Izajášovi v 41. kapitole se píše: neboť já, Hospodin, jsem tvůj Bůh, který tě bere za ruku a říká: neměj strach, já ti pomáhám. A v 1. Janově ve čtvrté kapitole v 18. verši se píše: v lásce není žádný strach. Láska, jež došla naplnění, zahání strach pryč, neboť strach přináší muka. Kdo se však bojí, nedošel v lásce k naplnění. Když jsem si procházel Bibli a hledal jsem to slůvko strach, tak mě oslovila jedna věc. Vždycky, když se v Bibli psalo o strachu, tak tam bylo také něco o naději, o návodu, jak se toho strachu zbavit. A to je podle mě to, co v dnešní době nám lidem chybí. Naděje. Naděje, kterou nám přináší víra v Pána Ježíše. Naděje, která začíná právě v místech, kde končí náš strach. Naděje, která nemá konce. Koronavirus nám rozhodně spoustu věcí vzal, ale dal nám právě i tu naději. Naději, že si lidé ještě dnes umí pomáhat. Naději, že vynalezneme lék. Naději, že ten darebák koronavirus zmizí. Naději, že se budeme moci zase potkávat. Možná až teď jsme si uvědomili, že to, co jsme brali jako samozřejmost, není až zas tak samozřejmé. Nechci rozhodně říct, že bychom neměli mít strach. Strach nás dokáže i chránit. A abych řekl pravdu, tak já se trošku bojím lidí, kteří strach nemají. Odvážný člověk totiž není ten, který strach nemá, ale ten, který dokáže svůj strach ovládnout. A to je to. Náš strach nad námi nesmí vyhrát. Někdy je to lehčí, někdy složitější, ale je tu někdo, kdo nám může sílu dodat. Sílu a naději. Ostatně se blíží svátky, které jsou nadějí naplněny. Vánoce nám dávají naději. Připomínáme si totiž narození Ježíše, který pro mě je určitým zosobněním naděje. Vyzývám vás proto, je to takový trošku domácí úkol, kdykoliv uvidíte v novinách nebo v televizi nebo na internetu slovo strach,
nahraďte je slůvkem naděje. Jak krásně by vypadaly ty zmíněné titulky na začátku. Ve strachu z koronaviru si libujeme se promění na v naději z koronaviru si libujeme. Strach z koronaviru je normální, by zněl takto. Naděje z koronaviru je normální. Sílí strach z toho, co koronavirus způsobuje ve společnosti, by v našem podání vypadal takhle. Sílí naděje z toho, co koronavirus způsobuje ve společnosti. A na závěr, strach se může šířit rychleji než virus, by zněl naděje se může šířit rychleji než virus. A to bych nám všem moc a moc přál. Píseň Upevňuj víru mou. Upevňuj víru mou, víru mou nestálou. Upevňuj víru mou, víru mou nestálou. Až znovu přijdeš, Pane náš, abych z dálky poznal, že mě znáš. Upevňuj víru mou. Chceme být tví věrní učedníci, nebýt jak Tomáš nevěřící, kéž v každé chvilce životní směřujem k víře, ne od ní. Upevňuj víru mou, víru mou nestálou. Upevňuj víru mou, víru mou nestálou. Až znovu přijde náš, abych z dálky poznal, že mě znáš. Upevňuj víru mou, své srdce já tobě odevzdávám, člověkem lepším se tak stávám. Kéž srdcem v hrudi hříšníka tvá velká sláva proniká. Upevňuj víru mou, víru mou nestálou. Upevňuj víru mou, víru mou nestálou. Až znovu přijde náš, abych z dálky poznal, že mě znáš. Upevňuj víru mou, věřím tvůj kříž, že nad námi tíž, že přesně víš, co má se stát. Věřím tvůj kříž, že nad námi tíž, že přesně víš, co má se stát. A přidejte se k nám. Upevňuj víru mou, víru mou nestálou. Upevňuj víru mou, víru mou nestálou. Až znovu přijdeš, Pane náš, abych z dálky poznal, že mě znáš.
Další píseň se jmenuje Znamení. A my opravdu v životě dostáváme někdy znamení, někdy věříme, že jsou zhora, někdy nevíme odkud, ale v téhle písni se zpívá žít s nadějí v nás. V každém z nás je alespoň plamínek naděje a já věřím, že i ve vás. A proto na tu naději i v nás, že i pro druhé můžeme být nadějí, na to prosím nezapomínejme. Takže Katka a píseň Znamení. Jak asi o nás s Míšou víte, tak jsme muzikáloví herci. A občas se v muzikálu objeví písnička, která je, řeknu to možná takovou frází, ale nechci, aby to jako fráze vyznělo, která je hluboká, která má co říct, která má člověka čím oslovit. A jednou takovou písní je právě píseň, kterou teď uslyšíte, a ta se jmenuje Když se víra v bázni skrývá. Naše bratry, je to k pláči, má v hrsti jejich vlastní strach, že hříchem je nést vědy svíci. Bojí se radši tonout v tmách. Když potom čtou si v písmu svatém, tak dbají jenom o mír duše svém.
a spisy starých řeckých filozofů. Proklínají, jak dílo ďábelské. Moudrý je Bůh, stvořil nám svět a dal nám rozum, který ptá se. My máme strach jít hledat odpověď a sníme jen o vlastní spáse. Když se víra v bázni skrývá za stmy dávných klášterů, můžem žalmy zpívat a věčně vinu smívat až do konce našich dnů. Když se víra v bázni skrývá, rázem svět se zlý nám zdá. A Pán chce, aby naše víra byla pokorná, ne zbabilá. Pán Bůh nám dal rozum a cit, abychom světem mohli jít. A jak se zdá, radši chceme klid za svojí strmou stěnou mít. Když se víra v bázni skrývá za stmy dávných klášterů, můžem žalmy zpívat a věčně vinu smívat až do konce našich dnů. Když se víra v bázni skrývá, rázem svět se zlý nám zdá. A Pán chce, aby naše víra byla pokorná, nezbabilá. A Pán chce, aby naše víra byla pokorná, nezbabilá. A v další písni, která nese vánoční příběh, vás vezmeme přes 2000 let dozadu. Je to do doby, kdy se narodil Ježíš Kristus. A tak se trochu už naladíme na tu vánoční notu, písní, kterou možná znáte, protože ten nápěv je velice známý. Všechen lid spočítat v Betlémě na seně se čisté ženě narodil. Yeah.
nebem nad zemí, andělé jen pro něj zpívají. Král nad všemi, nad nebem, nad zemí, chci se mu poklonit též já. Necítíš bezpečí, neboj a pojď za ním, on tě ochrání, vždyť je to náš král nový. Král nad všemi, nad nebem, nad zemí, andělé jen pro něj zpívají. Možná někteří z vás víte, že právě já a Jirka hrajeme v divadle Radost, v brněnském divadle Radost. A my také hrajeme představení, které se jmenuje Jak pejsek a kočička chystali Vánoce. Je to na motivy knížky Josefa Čapka. A my se často dětí ptáme, vlastně proč se ty Vánoce slaví. A oni nám většinou odpoví, no tak abychom dostali dárky a je kapr a je stromeček a podobně. Ale málo které dítě ví, že je to právě kvůli narození Ježíše Krista. A píseň Marie zda víš právě o tom narození zpívá. Marie, zda víš, že tvůj syn bude kráčet po vodách. Marie, zda víš, že jednou bude vracet slepým zrak. Řekni, víš, že syn Boží přišel k lidem na zemi. Ty jsi dala život jemu. V něm najde život mi. Marie, zda víš, že pro tvého syna na nebi je zář. Marie, zda víš, když celuješ ho, že líbáš Boží tvář. Řekni, víš, že beránek Boží leží v rukou tvých. On přišel, si mu hřích ze synů a dcer Eviných. Marie, zda víš. Mrtví budou žít, hluší uslyší a slepí. Jednou změní světa běh.
přišel k tobě s Lilií, jak těžké to bude přesto. Vzala jsi si. A protože bychom si přáli, abyste si zaspívali i s námi, tak jsme si pro vás připravili takový vánoční set písní, které doufám budete znát, takže nebojte se přidat k nám. A my vám ani nebudeme asi říkat, jaké písně budeme zpívat, protože to asi poznáte. Možná ta první nebude pro vás úplně tak známá, ale je velice jednoduchá. Ještě musíme počkat, než se zase vymění klavíristi. Mimochodem, ráda bych představila, možná je ta správná chvíle, představit naši kapelu Only His. Fungujeme, už vlastně tento rok bychom měli 12. koncert. No, 12. koncert, takže 12 let, 12 vánočních koncertů, dobře se to pamatuje. Takže na housle nám hraje Adélka Majtánová, na housle zpěv, mluvené slovo Jirka Daniel, zpívá Adriana Chlapečková, hraje na klavír a zpívá Katka Justrová, za bicíma drží rytmus David Balada, kytara, baskytara a akustická kytara Jakub Hrdinka a za klavírem nyní Tomáš Majtán. Velice... A zpěv? Ano. A ta, co nás tak jako tak trošku hodně řídí, Michaela Danielová. Ano, a my bychom ještě rádi pozdravili našeho dalšího člena kapely, který bohužel tady s námi nemůže být, protože je ze Slovenska a nyní jsou bohužel hranice uzavřené. Takže zdravíme Aďa Husára, který jinak hraje na akustickou a elektrickou kytaru, která nám teďka bohužel chybí. A teď už nebudu zdržovat a ten vánoční set je před námi. Hajdom, hajdom, tydlidom.
běžte lidé, pospěšte, Ježíška tam najdete. Hajdom, hajdom, tydlidom, hajdom, hajdom, tydlidom, hajdom, hajdom, tydlidom, hajdom, hajdom, tydlidom. Narodil se Kristus Pán, veselme se, z růže kvítek vykvet nám, radujme se. Z života čistého, z rodu královského, nám narodil se. Jenž prorokován jest, veselme se, ten na svět poslán jest, radujme se. Z života čistého, z rodu královského, nám narodil se. Člověčenství naše, veselme se, ráčil vzít Bůh na se, radujme se. Z života čistého, z rodu královského, nám narodil se. My doufáme, že jsme na vás dýchli tu vánoční atmosféru. Náš koncert je u konce. My vám moc děkujeme, že jste zhlédli tento koncert. Doufáme, že budeme mít možnost také s vámi být, jak se říká anglicky, face to face. Česky je to tváří v tvář. A slovensky je to z oči v oči, myslím. Takže doufáme, že tady toho se jednou dočkáme. My vám přejeme hlavně krásné Vánoce, také hezký vstup do nového roku, hlavně hodně zdraví, božího požehnání. A nezapomínejte na to, že v každém je alespoň ten plamínek té naděje a že kolem sebe vždycky budeme mít ty dobré anděly. A to je takový úkol možná pro vás. Nezapomeňte hledat ty dobré anděly a nebojte se být dobrým andělem pro druhé. Takže mým andělům. Nemáš sílu projít strašidelnou cestou sám. Ne každý anděl křídla má, ne vždy odpověď ti dá. Někdy stačí, že jen tiše tvému tichu naslouchá. Tak se podívej a počítej, kolik andělů svých máš.
křídla má, ne každý v oblacích létá. Je to člověk, který s láskou svoje děti vychová. Ne každý anděl křídla má, je to ten, kdo v oběť dá svoji sílu, čas i štěstí, aby viděl tě se svát. Je to blízký, který v životě tvé pevné místo má. Tak se podívej a počítej, kolik andělů svých máš. Tak jen chvíli stůj a poděkuj a svých andělů si váš. Tak se podívej a počítej, kolik andělů svých máš. Tak jen chvíli svých andělů si váš.